Ahoj, já vás tady vítám na mojí přednášce o Cloud Native v Postgresu. V zásadě, o čem to bude? Bude to o tom bude to o tom provozování Postgresu v Kubernetech. Tak, Kubernety jsou super, dá se v nich provozovat spoustu věcí. Dřív jsme se, doteď se hodně lidí bojí v tom provozovat databáze. Já jsem je v tom taky na začátku neprovozoval, ale když jsme vlastně přišli k tomu, že v těch Kubernetes máme všechno krom databází, tak i ten provoz databází vlastně přišel na pořadu dne. Co chceme v základu od provozování věcí v Kubernetes? Chceme tedy nějakou vysokou dostupnost aplikací, chceme si s tím ušetřit práci, chceme mít nějaký jako deklarativní setup těch věcí. A to je vlastně ten asi core koncept, co od toho já chci, správu věcí v klastru, ve škále a podobně. Na druhou stranu, co chceme od databází, tak od nich chceme některé věci podobné, takže chceme zase, aby byly vysoce dostupné, chceme zase automatizovat nějaké tásky. Na druhou stranu od databází chceme to, aby jsme to mohli zálohovat rozumně, aby jsme měli nějaký point-in-time recovery. Takže něco se tam jako překrývá a teďka, jestli vlastně chceme provozovat ty databáze v tom Kubernetu. Tak, těch možností je hromada. Když bych začal tím, jak provozovat jako cokoliv Kubernetes, tak Kubernetes má generický jako resource, který je stateful set, je to pro stavové aplikace a ano, tím jsme schopni provozovat databázy, vezmeme si prostě Postgres v Dockeru, ten pustíme v tom stateful setu, dáme mu nějakou storage, jenomže tam neřešíme moc žádný cluster, žádnou vysokou dostupnost. Jasně, když nám ten jako podpadne, Kubernetes opustí někde jinde, je to s výpadkem, musíme pod tím řešit zase migraci těch dat, pokud nejsou v poli a podobně. Takže tohle není asi to, co bychom chtěli dělat úplně v produkci nebo na větších projektech. Jsou tady pak další věci, můžeme použít nějaký Bitnami Helm chart, vlastně balíček od Bitnami je dneska už VMware, který zase vzali Postgres, nějakým způsobem ho připravili pro to, aby jsme ho mohli v tom Kubernetes provozovat, takže už je tam nějaká replikace, už je tam nějaký háčko, ale je to prostě balíček, nainstaluju ho, that's it, a zase backupy, backupy si musím dělat sám, point in time recovery to nemá a podobně. Vlastně taková jako Kubernetes native way, jak provozovat v zásadě cokoliv, jsou operátory, takže už dlouho je tady s náma Zalando operátor, který, nevím, pokud ho někdo z vás používal, tak není úplně stabilní. Co ty operátory jsou? Operátory vlastně vezmou nějaký custom resource a na základě něj pak pouští nějaké další věci v Kubernetes. To znamená, vy prostě řeknete tomu Kubernetu nebo tomu operátoru, chci Postgres a on vám dá Postgres. Takže operátor je vlastně ta cloud native way, jak provozovat něco v Kubernetes. A ten Zalando operátor byl vlastně nějaký si první iterace, která už se používala poměrně často v produkci, mělo to svý mouchy a dneska přichází ten Cloud Native PG, což je to, o čem se dneska chcem bavit. A je to vlastně operátor, který je za mě asi nejlepší na provoz Postgresu v Kubernetes. Je to v zásadě operátor, který nám pokrývá celý lifecycle management té aplikace, hromadu jako typu nasazení Postgresu, ať už je to prostě master slave replikace, nebo je to prostě nějaký hot standby a podobně. Umí to backup, tady ještě vezu dál. Co se týká toho vlastně konceptu, je to teda opravdu operátor, takže vidíme, že máme YAML, který není žádný deployment stateful set, ale je to opravdu chci Postgresí cluster, budu mít tři Postgresy, tady mu dám nějakou storage, těch jako možností tam samozřejmě hromada. Je to původně od Enterprise DB, což jsou jako obrovská konzultační firma kolem Postgresu a dneska už je to community driven. Ještě to myslím nespadá pod CNCF, taková ta organizace kolem Kubernetes pod Linux Foundation, ale směřuje to k tomu. A ty klíčové vlastnosti toho Cloud Native Postgresu je, že ten že vlastně těm Postgresům přistupujeme deklarativně od začátku až do konce, to znamená, že všechny změny, které chceme dělat, jsou změny v nějakých jamlech, komitem to do Gitu, pušnem to do nějakého arga a ten nám ty změny nasadí. Je to jako velmi dobře otestovaný, funguje to skvěle.
všechny je to pořád jako způsob, jak chceme ten Postgres provozovat se všema možnýma nastaveníma, takže jasně má to nějaký defaulty, ale pokud potřebujeme ten Postgres opravdu ohnout pro nás tak, jak bychom prostě ohýbali normální konfiguráky Postgresu, tak jsme to schopni udělat i v tom CNPG. Jsme schopni dělat vysoce dostupné klastry, těch možností, jak ho pouštět, je víc, jak jsem říkal, master slave, standby. Co je tam výhoda? Je tam nativně integrovaný wall writey a do S3, takže my jsme schopni v zásadě streamovat write ahead log do nějakých objektových storage a z těch objektových storage zase vytahovat někde jinde, takže tohle to je úplně skvělý, když chci mít klastr v regionu tady jako v AWSku ve Frankfurtu, zároveň chci mít backup region v Irsku, takže já můžu prostě do S3 podlejvat ten write ahead log a rovnou se ho replikovat do toho druhého klastru, který bude úplně jinde a funguje to pěkně. Zároveň tady to se dá použít pro point in time recovery, což je super. Jo? Jelikož je to celý psan prostě Kubernetes first, takže monitoring pomocí normálně Prometheus exporteru, loguje to do JSONu, je to opravdu tak, jak bychom čekali, že budeme jako pracovat s aplikací v Kubernetes. Je tam integrovaný APG Bouncer, takže jsme předtím schopni pustit nějaký connection poolery, zase jakoby v rámci celého toho CNPG ekosystému a hromada operací je tam jako deklarativní. To znamená, chceme udělat nějaký backupy, vytvoříme objekt, chceme dělat nějaký plánovaný backupy, vytvoříme schedule backups objekt. Všechno to spravujeme formou kubernetích manifestů. Jo, tady je jenom ukázka toho, chci prostě ten cluster, aby zapisoval ten write ahead log někam do té S3, nacpumu to tam, chci, aby ten cluster zabackupoval se někam zase do nějakého objektového storage, zabackupuje se. Tady takže tohle je ukázka potom toho, té možnosti, jak jsme schopni teda replikovat ten cluster jako z jednoho regionu do druhého, pustíme si ten cluster v jednom, budeme to archivovat teda do nějaké S3, tu pak jsme schopni načítat v jiném regionu, kde teda nepotřebujeme žádnou supersilnou linku a zase můžeme backupovat do nějakého dalšího S3 v té druhé lokalitě. Takže tohle je úplně skvělé, když řešíme nějaký jako disaster recovery plány, když chceme mít prostě záložní data centrum, tohle je na to jako super. Zároveň tam máme ten PG Bouncer, definuje se zase ve svém objektu, k jakému klastru chceme připojit, jaký chceme nějaké nastavení. Takže super. Vidně ještě vrátím. Tak. Monitoring máme standardně vyvedený do Promethea, takže potom v Grafaně si můžeme vizualizovat zase všechny ty metrické data z těch databází. Je k tomu výstup je jako formátovaný v JSONech, v logách, takže i zase tohle jsme schopni v tom Kubernetes velmi hezky zpracovávat. A je k tomu plugin k kubernetímu celíčku, takže i z nějakého jako jednoduchého přehledu normálně na kubectl jsme schopni se na to podívat. Takže za mě je to jako velmi pěkný způsob, jak jim provozovat Postgresy jako v klastrech. Jsme schopni je provozovat i bez toho, aniž bychom museli mít nějakou distribuovanou storage pod tím naším klastrem. Můžeme si říct, OK, chceme mít tady jako master na nějakém EBSku, na nějaký distribuovaný storage, chceme mít tady repliku na nějaký storage lokální rychlý, tak si můžu tu repliku pustit prostě na svém stroji nebo na lokálních diskách. Všechno je tam velmi customizovatelné, stejně tak to podporuje Kubernetes anotace, takže já si můžu mít v jednom klastru, kde mám workload, si vezmu dva fyzické nody, kde budu chtít mít databáze, pustím to do toho a výhoda toho provozu jako v celém tom Kubernetes ekosystému je, že jak to nasazuju, unifikovaný způsob jako všechno ostatní, ale můžu využívat vlastně to, že je to jako velmi efektivní způsob, jakým si jako deploynout Postgres, který jsem dřív musel, nebo typicky měl někde vedle. Co jsme jako zkoušeli, tak vlastně provoz Postgresu v Kubernetes tady tím způsobem nám vlastně jako bohatě stačí. Není už důvod pro nás jako pouštět
něco kolem těch Kubernetes, kdy jsme stavili prostě hromadu infrastruktury v on-premách. Měli jsme Kubernety, vedle jsme měli databáze. Teďka, byť jsou ty nody třeba dedikovaný, ale prostě manažujem to Kubernetem, sbírám to logy, sbírám metriky a musím říct, že jako za nás super. Takže kdyby pak byly nějaký dotazy, klidně potom nebo teďka, čas máme, CNPG, webovka, ty věci a to je všechno. Díky za pozornost.